zamázali, kdy nebudou houpit, klenit, páni znásilňovat. A na dotaz toho vyhodí rovní, což je větší šumbera, jestli to tak se může pořád moci vtajit. Takže Tino, děkujeme a jako malou pozornost jsme si dovolili vám připravit takovýto pomínkový dárek do tisku díku, kterou můžete použít pro obranu mostů, kdyby náhodou napadl někdo z nepočestných místy, tak jako my, ovšem to chtělo by to k tomu ještě aspoň kanony. Takže děkuji, vítám se Fitzchovám a buďte tady vítáni. Ať se všechny hry povedou, bez úrazu a pobavení Mostečanů. Taky věřím. Takže buďte vítáni. Děkujeme za přijetí. Díky. Pak jsem to řekl. Ne, to je Dublácov. Rytíři! Dejte ho! Městu most!